Čeští pravicoví poslanci v Bruselu a Štrasburku obsazují v Evropském parlamentu důležité funkce. Europoslanec za ODS Evžen Tušenovský byl zvolen místopředsedou vlivného výboru pro průmysl, výzkum a energetiku. Myslím si, že je to nesmírně důležité, protože to je pro další budoucnost konkurenceschopnosti našich podniků a s tím souvisí samozřejmě energetika, která já vidím v Evropě, že bude velmi zásadní věcí pro fungování vůbec státu. Parlamentní výbory se dělí podle oblastí, které pokrývají, od rozpočtu přes občanské svobody až po kulturu či zahraničí. Chci navázat na práci, kterou jsem započal, to znamená zabývat se regionální politikou, kohezní politikou, evropskými fondy a získávat tyto prostředky pro Českou republiku a pro české obce a města. Já bych rád pokračoval ve své práci ve výboru pro sociální politiku a zaměstnanost, kterým jsem pracoval minulých 5 let, a rád bych se soustředil na nějaká témata. Jedno z nich souvisí hodně se zdravotnictvím, práva a bezpečnost pacientů při jejich pohybu přes Evropskou unii, při čerpání péče v jednotlivých členských zemích. Jedno velké téma já 5 let mám. Je to téma takzvaného konsolidovaného základu daně právnických osob. To zní docela učeně, docela odborně, ale přesto je to velmi nebezpečné pro všechny české firmy. Pakliže toto by prošlo, toto bylo schváleno Evropským parlamentem, pak by s největší pravděpodobností v budoucnu velmi rychle došlo k harmonizaci přímých daní, což by mělo přímý vliv na konkurenceschopnost našich firem. Je potřeba tomu zabránit na půdě Evropského parlamentu. Velký úkol už minulých 5 let a je to pořád velké téma i do let příštích. Všichni poslanci zvolení za ODS jsou členy nové Evropské konzervativní a reformní frakce. Spolu s českými občanskými demokraty jsou hlavními pilíři důležitého seskupení Britská konzervativní strana a polská formace Právo a spravedlnost. Já se na život téhleté frakce velmi těším. Mám z toho upřímnou radost. Je to po 30 letech života tohoto parlamentu první, skoro se mi chce říci, svobodná, nefederalistická frakce, která je připravená nabízet občanům Evropské unie zcela jiný program. Já jsem přesvědčen, že v této nově vznikající frakci budeme mít lepší prostor pro to, abychom prosazovali náš volební program a politické principy, programové principy Občanské demokratické strany. Je potřeba, abychom tu frakci dobře postavili, abychom v ní dobře prosazovali naše cíle a aby ta frakce se stala partnerem všech politických skupin v Evropském parlamentu, které chtějí prosazovat pravicovou politiku. Nejvýše postaveným Čechem v Evropském parlamentu je sociální demokrat Libor Rouček. Stal se jedním ze 14 místopředsedů Europarlamentu. Jeho oponenti z ODS však Roučkovu pozici rozhodně nepřeceňují. To je spíše symbolická funkce. Do toho vedení parlamentu ten místopředseda svým způsobem nemůže zasahovat. Daleko větší jaksi moc a rozhodující pravomoci mají například předsedové jednotlivých výborů. To se projevilo v tom minulém období a myslím si, že to bude trvat i v tomto období.